Ahoj, já jsem Maki a vítám jsme se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Venda je sice tam úplně vzadu, ale to vůbec nevadí. Dneska tady budeme utíkat z hradu, takže od nějakýho orka, vypadá to jako orko, takový divný zubino, nebudem to komentovat, ale vypadá to dost zajímavě, takže doufám, že to bude dobrý, mohlo by být, jo? Nebudu kecat, mohlo by být. Očividně jsme v nějaký celé nebo něco takového, samozřejmě to můžeme hrát i na čas, což my dělat nebudeme, my si to hezky projdeme a uvidíme, co nás tady čeká. Ty jsi to udělala taky, já jsem to nemusela ani dělat. Fakt? Hustý. Já doufám, že to bude fakt propracovaný a nejlépe bych byla, kdyby tam samozřejmě za náma někdo zase utíkal nebo tak. Je, to jsou zajímavý ty sklenice, to tady ještě asi jsme neměli. A jsou tady i takový divný lepky. Ale jdeme zmáčknout button a otevřela se nám tajná místnost. To se mi vždycky strašně líbilo, když máte nějakou jako tajemnou komnatu nebo něco takového, bacha, je tam díra. Další díra. Ano. A máme tady, to jsou tvý cool. Frendi. Jo, to je cool. Je tam radikala. Já tam mám Barču a dva lidi, co neznám. Já taky, dva lidi neznám a pak a radikala, ale teda nahoře je nějaký typek jako se samýma svalama. Máš asi umřel? Já jsem omylem spadl dolů. Omylem. Jej. Tak tohle je. Pustý. Tam máš. To jsme asi nikdy ještě neměli, ale vypadá to hodně dobrý. Zajímavě. Tady si vem meč. Meč. Ježišmarja, ty dáváš pryč. Tak to bylo hodně dobrý. Great danger awaits you, jakože velké nebezpečí nás předchází. Že by tady byly dobře, tak tam. Čekala jsem, že tady bude. Ježiš, on je tamhle. On tam je. Ježiš. Bude po nás? Jo. Tamhle musíme zmáčknout. Ježiš, to on se prdnul. Jo, viděla jsem nějaký zelený oblek. Ježiš, jak nemůže Ečko? Dejchat. Počkej si. On vážně brečí teď. Jak malý dítě. Rád, že jsem si na to počkala. Počkej, teďka ho můžeš obejít a je to v cajku. Jo. Ježiš, to je brekot, to je hrozný. To je strašně zvláštní, jak brečí. Nebo úplně naříká. Jo. To je nemilé. Ale udělala bych to znovu. Nebudu kecat. Tak jo, jdem dál. Ty volko, počkej, čučten, to jsou jak takový katakomby, jen se takový akorát ve velký jako zvětšení a Venda umřel. No. Hustý. Ale tak tohle je taky fajn, že tohle to jsme ještě nikdy neviděli, takže to 100% neskopíroval, takže jsme rádi. A to teda teďka, no, aspoň konečně něco originálního. Přesně tak. A teďka jdeme do jakoby portálu, kde je jeho, ale musí se nechat, že jako, jak je, jak to říct, ten ork takový jako malej, ošklivej, ale on není ošklivej, on je takový roztomilý, taky tahle ta hlava vypadá v celku roztomile. Celkem jo, no. Vlastně to je kiklop. Kiklop. Vlastně to je kiklop, počkat, to si mám vzít. Speedrun, tady budeme mít. Máš, že si zase, tiktok to hustý. Jo, to jsem řekla na schvál, že to je speedrun. Dobře, jsem řekla, že tak říkal, tomu budem říkat. Ok. Já řeknu vám, že tohle, že to je krátký, to nevadí. Ale tohle, to ten efekt s tím poťákem, byl zatím nejlepší, co jsme kdy měli. Teď to znělo, jako kdybych se poblil, jo, potom, ale tak, upřímně, to jsem neslyšela, já nevím, Roblox je prostě potichu, ale sice jsem to dávala víc, ale i tak to bylo ne... Máš, že si spadnu? No já myslím, že to máš skočit, ale vrně asi ne, ty jsi máš jít tohleto zás. Tak ano. To řeknu. A fakt to bylo nejlepší, co jsme zatím měli. Jo, tady mám teda taky někoho tady zase normálně uvězněný. To je Barča, ne Barča, když má Cookie, už si vás vůbec platil, nevím, rozný. Vůbec nevím, ale máme tady další opici. Asi nám to říká, že bychom měli zajít do zoo, nebo nevím. Chceš jít do zoo? Ne, nechci jít do zoo. Nechce se ti do zoo? Ne, nechci do zoo. Sice teďka je na to jako v celku dobrý počasí, protože není takový vedro, ale i tak já... No. Ta hudba. Doslova jak ve výtahu. Ano. Dostala jako výtahu. Co jsem chtěla říct, nerada chodím v zoo, nebo jako jo, zoo je strašně hezká, ale je to strašně únavný, že tak. No, nedivím se. A teďka jsme opět v hradu, ale vypadá trošku, jak kdyby to bylo z písku, nebo jo, něco takového. Písečný hrad nějaký, no. Jo, to je mega cool. Ty to bude pyramida. Pyramida, moc hezký torčky, jak svítí modře. Ježiš!
To je Mimino, ne, tam je on. Jo, to je Mimino jeho, asi, je. Nebo já nevím. On udělal salto vzad a teďka utíkej. Nech se chytit, Paky. Ne, fakt? Nech se chytit. Stojí to za to. Vždyť se jenom na tebe podíval. Jo, ale slyšela jsi to zvuk? Jo, zasmál se tak divně. No právě, o to šlo, no. Utíkej, tamhle musíme zmáčknout button a vlastně se nám tam vysunou zase ty nějaký platformy, po kterých budeme moct skákat. Jinak všel myslíte si, že on má ten roh? Zase horší. No. Jeden roh jo. Má špičaty a druhý jak kdyby ho měl uřízlej nebo ulomený nebo něco takovýho. Jo. Ježiš, to je divný. OK, tohle to jsou ty Jackovy fazole, ne? Jo, teďka jsem chtěla říct taky. Vylezeme a budeme mít zlatou husu. Dobře, tak asi ne. Ty tady slyšíš i téct vodu? Dobře. Nepatrně, vy to asi neuslyšíte, sorry. Maki to má zase málo na hlas. A já jsem to dávala úplně na nejvíc na hlas. Tak to už je fakt divný. Teďka to tam bylo slyšet, sakra, teďka uslyšíte možná volizování, Zoe mi volizuje nohy. Nebylo to nic moc příjemného. A tady ta točka už teda jiná. Ježišmarja, vážně tady jsem hodila totální držku po těch schodech. Ježišmarja, kam to jedem? No furt lepší, než to, že letí, než to chodit? No, ne, letíme. No, než kdyby si padla z toho záchoda nebo z někoho, víš, jak většinou bývá. To je taky pravda. Lepší, než kdyby jsme to měli jít, i když teďka tady ty schody jdeme. Jo, ale to je taky super. Vidíš ty věže a takhle, vypadá to fakt dobře. A jo, hustý. Tamhle týpek skáče nějak. Ježišmá, tady už to už je konec? Tady je brokolice. Ty ho porazíš brokolicí, protože on žere furt neustále jenom maso. Ty máš... Co to? Ne. Teď mu nic neumírám. Ty je po nich hážeš. Jo, já házela celou dobu po něm a ne, že tady něco chodí za mnou. Čišmarja. Sorry, to mě nenapadlo se fakt otočit, já myslela, že celou dobu jdu po něm, proto... A respawnuj se, prosím, nebo tady budu čekat až do zítra, asi jo. Ne, no, asi. Pokus číslo 2, zda se mi to povede, to nevím, budu v to doufat. A oni teda chodí ze všech stran, jak tak koukám. Jenom z těch dvou, jenom ze dvou. Jo, to je taky, nevím, pro mě je teda dost nepatrný, nebo dost hrozný. Jo, tady. Ježiš. Co? Bylo to rychlejší, než jsem myslela, nejdřív to nebylo na jedné straně, pak to bylo na té druhé a když jsem se ani nestihla otočit, tak už je to zabíjelo z té další. Tak já jdu takhle. Jdu sem. Jo, oni chodí i jiní. Jo, tam a vidím v pohodě. Jo, nějaká jiná barva tam byly, no. Poslední hit a jo, tak víc. Dobrý, fua. Máme to teda, Vendostice, že jsi to měl na víc. A páže nám pomůže ta brokolice, kterou jsme stříleli po něm. Bože, jo, no. A helikoptéra tady na nás čeká, kam nás asi odveze. Asi typlou teda nakonec, což jako... jo, bylo to krátký, ale... Okay. Ty lítáš. Spíš jezdit po zemi, ale to nevadí. Právě, no. Já jsem si taky říkal, jak můžeš nahoru, ale nejde to. Jo, ale je to jakoby na ten konec, akorát s tím rozdílem, že nás to tam nedopravilo nebo nespawnulo, ale letěli jsme tam my. Tady je divný bazének. To není ani možná bazén. A jak máš, dobrý, už jsi říkal, jak to máš vyskočit, jo? Ano, jako... Dobrý, mám to v klidu. Teďka vylezu teda ten žebřík a jsme teda na konci, my jsme ho vlastně porazili. Vlastně jsme druhej... od něj utekli. Jsem druhej nejrychlejší. Já to nejsem. Ale vlastně jsme od něj utekli. Co je? Ty jsi ještě druhá. Vlastně jsme od něj utekli, což asi vlastně byl cíl této hry. Nevadí, tohleto escapeu. Já doufám, že se vám to líbilo. Bylo to krátký, ale to vůbec nevadí, bylo to fajn. My se uvidíme u další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.